A můžeme si vybrat na který. A pečky! Pane učiteli, vyberte se na který. Kdo je ta zkažená duše, vesnice u Prahy, z Nových Butovic přijel ten největší autor dnešního večera, všemi milován a některými nenáviděn. Ale ty ho zpravidla doprovází na piano a další hudební nástroje. Honza Roušar! Yeah.
všichni spolu. Syk a pláč, potom smích, točí se to dokola, já nemám klid. Křik a pláč, potom smích, točí se to dokola, já nemám klid. Křik a pláč, potom smích, točí se to dokola, já nemám klid. Postit jamno. Odejdeme. Dneska s náma zpívala naše drahá. A přijde jistě sem k nám, aby se vám taky uklonila. Hegerové, nejstarší česká šampionka.